Třetí nejvyšší fotbalová soutěž pokračovala zápasy 28. kola. O pomyslných 6 bodů se hrálo v Ústí nad Orlicí. V tabulce 11. Jiskra hostila 13. Benešov. První poločas zápasu mezi Ústím nad Orlicí v bílo-černé kombinaci a Benešovem ve žlutém branku nepřinesl. V 48. minutě mohl skóre otevřít domácí Jakub Chleboun, jeho hlavička však v síti neskončila. 56. minuta přinesla neuznaný gol hostí. Z mýho pohledu těžko hodnotit, ten hráč tam byl volný sám, ty stopet nebo ten náš bek byl od něj daleko a nedokážu to posoudit ze své pozice, bohužel. To se musíme podívat na video, ale bohužel v této soutěži video nerozhoduje ještě, takže prostě gól nebyl uznán a takhle to prostě musíme brát. No. Další průběh utkání mnoho fotbalové krásy nenabídlo. Duelu dvou sestupem ohrožených celků nechyběly žluté karty, ale šancí bylo poskrovno. O vybočení se starali především domácí hlavičkáři, avšak bez gólového vyústění. Měli jsme tam několik jakoby dobrých příležitostí, jak Kuba v Chleboun, tak Adam Nagl zejména, kdy prostě z těch nějakých standardech jsme mohli prostě dát nějaký gól. Ani jeden z týmů se dokonce regulérní hrací doby neprosadil. Na řadu tak přišel rozstřel. V něm byl za hrdinu Jakub Krátký. Domácí brankář lapil hned dva pokusy soupeře. Trenér sleduje před zápasem sestřihy z předchozích utkání a má vysledovaný, kam ty hráči zhruba penalty kopou, takže trenér mi vždycky ukáže, když neví, tak to risknu. Po vítězství 4-2 na penalty získala plusový bod do tabulky Jiskra. Já jsem naprosto spokojený s ziskem dvou bodů dneska. My jsme si pomohli tím skvělým vítězstvím v Písku, kdy jsme si přivezli 3 body zvenku, předtím jsme přivezli bod z Litoměřicka, takže já jsem naprosto spokojený. My jsme prohráli jedno utkání ze 12 a de facto pořád bojujeme o záchranu, ale budeme bojovat dál a prostě nezbývá nic, než tenhle systém respektovat. No, samozřejmě je to zase další ztráta, protože když 5x nebo 6x prohráte na pokutový kopy, tak ty body vám chybí. Orlicko-ústeckým fotbalistům patří v průběžném hodnocení ČFL 11. místo.